Budete potřebovat 250 g heri, což je jedna tahle kostka, dále 150 g moučkového cukru, jeden vanilkový cukr, každopádně pokud máte domácí vyrobený vanilkový cukr z vanilkového lusku, určitě použijte ten, bude to mnohem lepší. 250 g sušeného mléka, dobré je tady to plnotučné, každopádně já už jsem v obchodě nesehnala dostatek tady toho, takže mám koupené i polotučné, budu doufat, že to bude dobrý, ale z tohohle plnotučného je to mnohem lepší. No a naposledy budete potřebovat ještě z kokosu na obalení těch kuliček, no a kdybyste chtěli samozřejmě dovnitř do těch kuliček můžete přidat i mandle, ale ty já nedávám, máme je rádi bez. Tak nyní si navážíme sušené mléko, budeme potřebovat 250 g. Dále dáme jeden ten vanilkový cukr. No a nyní navážíme ten moučkový cukr, toho dáme 150 g. Takhle máme navážené všechny sypké suroviny, no a teď už zbývá jenom přidat tu heru. Tak takhle ideálně nakrajíme na kostičky a dáme nahoru. No a teď použijeme ruce a celé to uhněteme. Ono se dlouho zdá, že ta směs je hodně taková sypká, ale tím, jak to budete hnít a budete tu heru rozehřívat, tak se nebojte, ono se to pěkně dohromady spojí, vůbec z toho nemusíte mít strach. Takže musíte hnít prostě, dokud toho nebude hmota. Tak a na konci byste z toho měli mít takovouhle hmotu, kterou je dobrý nechat klidně chvilinku odpočinout, ona je taková dosti potom lepivá a když ji tak zahříváte v těch rukách, je fajný na chvíli dát do lednice. Nemusíte ji tam třeba nechat do druhého dne, to vůbec, ale třeba na 20-30 minutek je to odpočinutí strašně fajn. A teď nezbývá nic jiného, než dělat kuličky. Já si vždycky vezmu trošku těsta, udělám si nějakou kuličku, velikosti samozřejmě můžete zvolit vy sami, no podle toho, jak se vám to bude zdát a líbit, takže si ji takhle udělám. No a na závěr ji obalím v tom kokosu, pořádně ji tam vymáchám. No a mám hotovou kokosovou kuličku. No a já si je takhle skladuju do mísky a tu mísu potom zavřu a pěkně uložím. Takže dělám si jednu kuličku za druhou.